Elektronická evidence tržeb se od ledna zřejmě vrátí. Návrh schválila vláda. Podle ministryně financí bude systém od podnikatelů požadovat jenom minimum informací. Opozice má výhrady. Novou povinnost pro 600 000 živnostníků a firem považuje za zbytečnou byrokracii. Rozdíl téměř 11 let. Důvody ale podobné. Je to zásadní zákon boj proti šedé ekonomice. Narovnání podnikatelského prostředí je hlavním cílem EET 2.0. Podle ministryně financí bude stát v nové evidenci vyžadovat minimum údajů. Systém má běžet na zařízeních, která už řada podnikatelů má. Těm nejmenším nabídne finanční správa řešení zdarma. Jednoduše spustí ve svém mobilním telefonu, tabletu nebo počítači a nevzniknou jim tak v souvislosti s EET 2.0 žádné dodatečné náklady navíc. Samozřejmě ten, kdo pokladní systémy má, tak je využije. Obnovení EET má podle předpokladů rezortu přinést přes 14 miliard ročně. Zavedení ale bude stát miliony. Kvůli dalším opatřením pak stát přijde o miliardy ročně. Nutná oproti dřívější evidenci nemá být účtenka. Evidence zaznamenává platby při osobním kontaktu, ať už v hotovosti, kartou nebo QR kódem. Nebude se ale vztahovat na faktury nebo převody, kdy se podnikatel a zákazník nepotkají tváří v tvář. Nejmenší živnostníci se můžou rozhodnout pro speciální režim EET off. Pak ale musí využívat první pásmo paušální daně. S novou verzí systému se pojí i další daňová opatření. Koalice chce obnovit slevu na pracující studenty i školkovné a taky uvolnit nepeněžní volnočasové benefity pro zaměstnance. Vláda navíc plánuje snížit DPH u nealkoholických nápojů v restauracích na 12%. Od daně má být osvobozené i spropitné. Maximálně ale do výše 7% měsíčních tržeb podniku. Návrh počítá i s 5 000 úlevou jak pro ty, kdo využívali evidenci tržeb už v minulé vlně, tak pro nové uživatele. Hradčice na Křivoklácku. Obec tu provozuje obchod, hospodu, v létě kemp s kioskem. Všude umožňuje platbu kartou. EET by mohla podle ní pomoci omezit šedou ekonomiku. Když vedle vás pojede hospoda, která nebude přiznávat každý prodaný pivo, ale vy ano, tak budete mít velký konkurenční problém. Právě pivo nebo občerstvení znamená vyšší tržby než nealkoholické nápoje. Pokud by nižší sazba daně zvedla poptávku, budou rádi. Ten podíl je malej, ale samozřejmě na druhou stranu, pokud se tohle zlevní, no tak ten zákazník určitě rád si to koupí jakoby levněji. Sdružení místních samospráv upozorňuje v případě malých obcí na riziko omezení činnosti kvůli nové administrativě, kterou nemusí být spolky schopny zajistit. U sportovních klubů, u dobrovolných hasičů, kteří si dost často provozují nějaký kiosek na hřišti nebo nějakou malou hospůdku v místech, kde už to nikdo jiný v podstatě nedělá. Živnostníci s ročními tržbami do 1 000 000 korun, kteří využívají paušální daň, nebudou muset EET zavádět. Paušální daň se jim ale ze 100 korun měsíčně zvýší na 1500. Jitka Fialková, Česká televize.